tohleto zase v tetování je úplně nový obzor, jako tetování versus technologie a virtuální svět. Jako ta otevřenost toho je mi trošičku nábojem. Já jsem fakt hrozně zvědavý, co se bude dít. Hodně zvědavý. A fakt se těším. Je to úplně nová věc, je to úplně něco, co jsem nikdy nedělal. Je to jako třeba fakt o hodně lepší než čárkový kód, který nikdo nerad tetuje a který nefunguje a nedá se s ním vůbec nic dělat, vůbec nic podnikat dál. S tím, že tohle je věc, která musí fungovat a přenést ji na tělo není vůbec jednoduchý. S tím, že je to hromada čtverečků, které jsou seskládaný v nějakém diagramu, jsou tam různý cestičky, jak to musí fungovat a ty to nesmíš vytetovat špatně. Nějaká tolerance tam v tomhletom je, ale nicméně musí to být přesně tak, aby to fungovalo. Jakmile to vytetuješ a funguje to, tak je to tak, jak to má být. Byla to otázka vteřin, kdy jsem se rozhodoval, jestli jako do toho jít nebo ne. To, co ten projekt skýtá, mě nemilosrdně prostě přesvědčilo o tom, že to význam má a že legrace s tímhle projektem spojená bude nemalá. Rozhodnout se proto jít do toho bylo daleko jednodušší, než vymyslet místo, kam to půjde. Bylo důležité, aby to tetování bylo na co možná nejplošším místě, aby bylo dobře čitelný, druhak ještě jeho velikost byla důležitá a proto nakonec jsme se rozhodli umístit to na vnitřní stranu bicepsu. Je to jedna z nejrovnějších ploch, který mám tak jednoduše odhalitelná jako právě ta ruka. Velikost nakonec zvolená, 6 cm strana čtverce, byla dlouze počítaná, řešila se tam deformace toho místa, stejně nikdy ta kůže nebude tak rovná, jako když bude ten kód na papíře. Takovýhle vlastně otázky mě v první chvíli vůbec nenapadly. Ve finále, když jsme to řešili, tak jsem se zamýšlel, no jo, vlastně je to technologie, že jo, a technologie na těle není tak častá, tak se není čemu divit, že to skýtá takový pěkný problémy a záležitosti k řešení. Na nečisto zkoušet tetovat si myslím, že nejde. Na nečisto to máš na tom papíře, z kterého ty si překreslíš jako přes kopírák v obtisk, který obtiskneš na toho člověka. Musíš ho obtisknout tak, aby v té poloze, kdy si to bude snímat, tak, aby to tvořilo ten skutečný čtvereček. Protože tělo neumí dělat hranatý věci a ostrý a špičatý věci. Jo, tělo umí dělat kulatý věci, což znamená to, že ty, když vytetuješ něco sebelíp i hranatě, tak po určitý době to tetování se trošku potápí do té kůže, tím, jak se kůže regeneruje a trošku se to rozpíjí. Teď jako je otázka, jak moc jako do té 7% chybovosti spadá i něco takového. Zkoušeli jsme to na tom papíře normálně vzít fixou, lihovkou tlustou, obtáhli jsme to úplně, že to bylo takový schválně křivý, schválně takový vošklivý a pořád to ten telefon přečetl. Takže myslím si, že nebude to úplně na problém ani po delší době. Musí se to samozřejmě tetovat ve větším formátu trošku. Nezbavuju se tělesnosti, ale rozhodně mě zajímá, jak ji vylepšit, jak ji doplnit, upgradeovat. Já jsem médiem od té doby, co jsem na sebe nechal dát první obrázek. To, že to médium je v globálním slova smyslu transformovatelný, to je jenom jako přidaná hodnota. Jako kdy fungovalo tetování nějak víc vlastně? Nikdy nefungovalo nějak víc, jako jenom esteticky.
to klepe hrozně, tyjo, znova. Nemůžeš